Tak co, Aňo? Slyšíme se? Já tě slyším. Jsi vyděšený z toho, že slyším na hlasy tvojí klávesnice, ale slyším tě. No, tak dobře. V tom případě vítejte u druhého dne eGames Summer 2016. Pokračujeme zase v napínavý dotě, která se trošičku včera protáhla, jako jsme začali někdy asi kolem nějaký, nevím, jestli 8. nebo 10. hodiny. Nicméně v tuto chvíli my už jsme v playoff. Láďa se známí teď s aktuálním statusem, koukáme na týmy Double Melons versus Fekete. Ještě máte možnost si vsadit svoje těžce vykoukané Tatranky, takže jestli chcete, tak sázejte, za chvilku vám to zrušíme. Láďo, co nám řekneš aktuálnímu stavu? Co můžeme očekávat od těch dvou týmů? Jo, teď jsi mě lehce zaskočil. Na tuhle otázku jsem nebyl připravený. Aktuální stav je takovej, že tohle je loser bracket. Nebo nemám tabulku, ale mám vedle sebe pomocnou ruku. Takže my budeme sledovat druhý kolo loser bracketu. Pro nás i pro hráče to znamená, že to bude vypjatý zápas, protože kdo tady prohraje, tak končí a rozloučí se s turnajem. A ten, kdo vyhraje, tak si počká na prohraný tým toho winner bracketu, kde ještě mají hrát Flyora a Rennes. Ale my už pojďme se asi věnovat tomu picku a banu, protože jsme se posunuli trošku v té hře. A nechceme připravit diváky o náš strategický insight. No, když se podíváme teď na aktuální status, tak bany jako takový odpovídá asi tomu, na co my jsme zvyklí. Pryč je ODčko, pryč je Spirit, pryč je v tuhle tu chvíli Void. Ještě jsou tam takový samozřejmě horký favoriti, jako je třeba Enčka nebo Chen. Nicméně nejsem si úplně jistý, jestli některý z těch dvou týmů tyhle ty hrdiny preferuje, jestli je hraje, protože na naší scéně těch týmů, který aktivně vyhledávají tyhle ty hrdiny, není úplně moc, takže možná, že tam bude ještě něco jiného. A samozřejmě je tam Invoker. To si myslím, že tam asi jen tak nezůstane, takže pokud nebude teď zabanovaný, tak předpokládám, že ho jeden z těch týmů vezme. Tak first pick mají Double Meloni a oba ty hrdiny, co jsi zmínil, tak oni už hráli na tomhle turnaji. To znamená, že bych očekával, že buď ta Enčka nebo Invo se tam objeví. Objevila se teda Enčka, preferovaná před Chenem, před Invokerem. A teďka duo picků budou mít Fekete Boys a já si pořád myslím, že tam je spousta takových těch aktuálních metahrdinů, když to tak nazvu, a hlavně spousta těch silných hrdinů a nemusí si úplně lámat hlavu s tím, že jim na ně nezůstala tančka, protože jak ty si říkal, je tam mimochodem pořád Furion, který je velice populární mezi našima týmama, je tam pořád Vengeful Spiritka, což je velice univerzální support, kterým si myslím, že nic neskazíš, a když ho vezmeš, a taky je tam teda Oracle, svůj oblíbenec, ale tam ti asi teda přenechám slovo, aby si nás uvedl do toho, dal nám takový rychlý introduction, jak na Oracle. Is good. Ne, dobře, tak já to trošku rozvedu. Oracle mě překvapuje už vzhledem k tomu, že OK, jako na naší scéně jsou určitě lidi, kteří tohle hrdinu hrajou, ale ve světě není nějak extra oblíbený a nemyslím si ani, že je nějak extra úspěšný, co se tohle hrdiny týče. Nicméně třeba proti Enčce je docela vymazlený a to z toho důvodu, že Enčka jí trvá docela dlouho, než si vybuduje nějaký HP pool a Oracle má i na relativně malých levelech jako dobrý nuke potential a z toho důvodu je to zajímavý. A v kombinaci se Svenem to samozřejmě není vůbec špatný, protože on mu ruší ty různý disabley, může mu prodloužit život právě přes to účko. A na té lince, jako oni jsou spolu docela dobrý, takže to beru, jo. Ale i tak mě překvapuje, že Oracle preferuje, takže předpokládám, že tam budou mít třeba nějakýho hráče, který jakoby k tomuhle piku inklinuje. Ale i tak jsou tam pořád takový hrdinové, jako je třeba Leon, ta Vengefulka si myslím, že v tuhle tu chvíli není zase tak oblíbená, ale překvapuje mě, že zatím ani jeden z těch týmů nesáhnul třeba potom Leonovi. Ale dobře, Oracle už je teda na straně Fekete vybraný, oni už mají to keríčko, což by měl být Sven. Double Melons to mají trošičku otevřenější a mají Furiona, mají Enčku, což jim dává možnost jakoby ty linky ještě nakombinovat hodně. Neříkám jako, že Fekete to ještě tu možnost nemají, ale u nich už je to limitovaný tím, že velice pravděpodobně tyhle ty dva hrdiny, který si pikli, už půjdou prostě spolu. Dane, Oracle je 8. nejpikovanější hrdina v aktuálním peči na profesionální scéně. A jaký má win rate?
Winrate má 41%. No, to by jako odpovídalo, že docela shit. Ne, jako dobře. Já jako bych mohl asi dlouho tady hájit Oracle, protože já toho hrdinu absolutně zbožňuju, ale nejsem překvapený tím číslem. Jo? Jako, odpovídá to minimálně těm několika hrám, co my jsme buď streamovali, anebo na který jsem si koukal solo, kde ten Oracle prostě se mu úplně ne vždy dařilo. Takže proto třeba já si myslím, že v aktuální metě je v tuhle tu chvíli zajímavější trošičku ten Leon, který má hlavně extrémní výhodu právě v tom fingru. Ten je enormně silný vlastně na přelomu té laning fáze a mid gameu a samozřejmě v late gameu, když potom chceš fokusovat a máš to třeba v kombinaci ještě s nějakým Beastmasterem nebo i v tomhle případě třeba s tím Svenem, tak je to najednou velice, velice zajímavý. A Hex, Stun plošný, který má, že chápu, že Leon je třeba jeden z těch oblíbenějších hrdinů, nebo minimálně na mě to aspoň teď působí, číselně to možná třeba tak nebude, ale očekával bych pořád, že se tady ještě týhle týře by mohlo objevit. Já jsem spíš překvapený tím, že třeba Fekete Boys tak rychle vzali Svena. Úplně. Jak já všeobecně nejsem velký fanoušek toho, aby se sbírali z první takhle ty carry hrdinové, ale chtěl jsem se bavit o jiným hrdinovi, já jsem se chtěl bavit o Beastovi, protože to je pořád hrdina, který v té hře zůstal, nevím jestli zrovna Double Meloni si ho vezmou, vzhledem k tomu, že už mají Furyho a toho můžou taky aplikovat na offlinku. Ale je to jeden z těch hrdinů, kterého oni už hráli. Určitě po něm taky koukají. Další hrdina, o kterém jsem se chtěl bavit, byl Zeus, ale ten byl vybanovaný mezi tím, co my jsme se bavili o Oracleovi, takže ten tam nezůstane. Fekete místo toho vzali Dead Propetku na middle, což naznačuje, by mohli mít nějaký pušovací úmysly, tendence. Teoreticky ta Dead Propetka je dobrá na depušování, to znamená, že pokud ty očekáváš, že soupeř bude tlačit na tebe, což s Enčkou a Kurionem se nedá vyloučit, tak to třeba je taková failsafe pojistka, protože samozřejmě Dead Propetka má solidní wave clear a má to s nízkým cooldownem. Tak když na to koukám, co mají Melouni, tak už, jako já bych tam tu drůvku ještě narval. Když na to tak jako koukám, tak se to trošičku nabízí, ty linky sice nebudou, mohlo by to být, jako kdyby tam měli nějaký ještě fakt kvalitní babysit na tu drůvku, což by mohla být pořád Avenger fulka, to něco podobného včera hráli na víčka proti LGD, tak by to mohlo být docela bolestivý. Jo, protože to je fakt jako, jakmile máš drůvku a Windrangerku samotnou, škoda, malý zklamání, nevadí, ale abych dokončil tu myšlenku. Když vlastně máš drůvrangerku a Windrangerku jako takovou, tak už tyhle ty dva hrdinové sami spolu velice pěkně snowballujou. Navíčka to měli jakoby dobře doplnění, že oni tam měli Shimbenji fulku a Vispu, takže ta drůvka byla de facto fakt jako nesmrtelná, jo, bylo nezabitelný. Nicméně, Melouni si teda vzali Spectru, takže to je taky jeden z těch velice oblíbených hrdinů a myslím si, že v tuhle tu chvíli to bude možná trošičku složitější jako pro Fekete, minimálně s tím, že oni budou muset mít ten midgame pod kontrolou, aby se Spectra nerozjela extrémně rychle, protože už jsme viděli hodně her, kde Spectra prostě ty massfighty otáčí. Nehledě na to, jestli umře na začátku nebo na konci, protože ten její buyback má prostě enormní hodnotu. Tak zase, teď tam sice nebude třeba ta synergie mezi Windou a Drowkou, ale určitě tam budou mít synergie mezi Spectrou a Furionem, to znamená, že ten jejich split push bude obrovský. I vzhledem k tomu, co si berou Fekete Boys, tak je jasný, že oni se budou muset pohybovat ve skupinkách, ve zhlucích, zatímco Melouni budou moc se rozkutálet po té mapě a víceméně splitovat dle libosti. Ta Spectra bude absolutně nevázaná díky svojí ultině, stejně tak ten Furion. A i když budou chtít v tom midgameu nějakým způsobem být agresivní a přečíslovat soupeře, tak pro ně je to hrozně jednoduchý, jo. Ty týmy zapomínají na to, jak je snadný prostě smouknout dva supporty, poslat je na druhý konec mapy a ve chvíli, kdy dorazí na místo určení, tak prostě říct, hele, Fury, doleď sem, nebo Spectra popne účko a přeskočí tam se Spectral Degrem. A
genky na světě, takže určitě si myslím, že to má hlavu a patu ten jejich pick. Myslím si, že vědí, co dělají, a tím, že to dokončili tím Bainem, tak si je to takový well-rounded pick. Jediný teda, co zůstává otázkou je... ne, vlastně nezůstává. Protože tím pádem Enčka bude support a Furion bude offlinka, očekával bys to jako? No, mělo by to tak být, tyjo, ale musím se přiznat, že se trošku obávám, že na Baina je toho naložený v celku dost. Jelikož Bain jako takovej potřebuje pár těch itemů. A jo, DJ to má nastavený tady jinak, no, tak to bude ještě zajímavý. Takže já se obávám, že u něj to bude trošičku složitější, než on jako začne... No dobře, no. Jednoduše řečeno, jo. On tím, že bude pětkový support a vypadá to, že toho bude muset táhnout nejvíc, tak já se obávám životnosti Baina v této hře, hlavně v tom early gameu, kde když se podíváš na to, co mají Fekete, tak tam si myslím, jako, že ten jejich potenciál bude ze začátku jednoznačně zajímavější. A máme tam první smoke dole. Co se mi líbí, ježiš. Ok, tohle si budu muset přenastavit. Pozor ještě teďka na tu akci v lese, o který jsem informoval. Saga tam je chycený s tou spektrou vrácení disruptora, možná trošku brzo, ale ono to bylo asi jedno. I když ne, on to udělal dobře. Udělal to dobře, protože takhle ta spektra aspoň nezmizela za stromem a nemuseli se prokousávat, takže... perfektně exekuovaný ten roam k soupeři do lesa, odchytli tam zrovna spektru. Ona samozřejmě se stihne resnout a vrátit zpátky na tu linku, pro toho Kerryho tohle není zas takovej setback, ale je to spíš ta příjemná prémie pro soupeře. Oni si tím pádem pohlídají spodní runu, kterou si odnese Red Propetka, na vrchu si to hlídá Vinda, takže v tomhle z tom ohledu by neměli Melouni žádným způsobem trpět. Víš co, já jsem chtěl říct, že se mi líbí, že po dlouhé době uvidíme Pilu, zaprvé já mám Pilu rád a pořád si myslím, že to je viable hrdina, obzvlášť takovýmhle setupu, kde je poměrně dost squishy hrdinů, který ona si může dát na to kombo. A hlavně, já si furt myslím, že Pila je takový pseudo counter na tu enchantressku, protože pokud je správně zahraná a ten hráč ví, co dělá, má to aspoň trošičku v ruce, tak on je schopný si s tou enčkou poměrně snadno poradit. Obzvlášť, když on bude v té pozici toho core hrdiny, zatímco ta enčka bude v pozici toho supporta a nebude mít tolik těch itemů ze začátku. Jo, jako v tomhle to mi ta Pila hodně zajímavá a já jsem byl překvapený minimálně tím, že ji tady vidíme, protože já už si nepamatuju, kdy jsem naposledy viděl Pilu na offlince a máš pravdu, že těch squishy hrdinů je tam hodně a navíc to fakt podělává extrémně i toho Furiona, což je prostě super, jo, to se Fekete určitě hodí. Já jsem spíš hodně zvědavej teda od toho, jak agresivní budou nakonec ty supporti na straně Fekete. Pojďme se podívat ještě v rychlosti teda na ty linky, teď vidíme, že na offlince teda za Fekete je Timbersaw. Jo, pardon, já se nemluvil, tu supportí Bane. Na midu proti sobě stojí Dead Propetka a Windrangerka, to už jsme viděli před chvilkou, já se mluvám za kameru, protože tady je trošičku jiný setup, takže to bude boj. Nahoře jsme teda přišli o kill na Furionovi a proti němu teda stojí ta trojlinka Oracle, Disruptor, Sven. A mezi tím na midlu teďka šekl na tu Dead Propetku, která má v zádech ještě Enchantressku, hezký bodyball creepama. Navíc měli pořád ještě ne, šlápnutí síťka byly použitý, ale nebyly potřeba. Takže dobře exekuovaný tenhle ten vodní gank na midlovou linku, kde si zase Melouni koupili trochu prostoru, já jsem teda neviděl ten kill mezi tím. A o tom jsme bohužel přišli, ale jednoduše řečeno prostě, furt on byl poslaný pod fontánu. Je to Pila. Dobře, je to Pila, tyjo. Ta se nemusí bát. Jo, jako Bane tam odvážně s ní traduje hity. Pila je docela tučná. Tyjo, ten regen, ten je neuvěřitelný úplně, no. To... Já nevím, kolik má Bane money. A ještě jednu potku, Mango nemá, takže jako ještě nějakých pár tradů tam udělat může, ale... Nebude to nic extra, navíc ta linka je napušovaná, takže Pila je spokojená, protože teď má trojku, z tohohle bude mít minimálně čtyřku. Já, obešel jsem tě. Záludná věc. Dobrá,
Já myslím, že zase já jsem si tady naladil taky nějaký věci ještě. Máme to dneska trošku ve válečném setupu, ale my v průběhu dne tohle to vyžehlíme a vyhladíme a nemusíte se bát s tím, jak budou ty hry progresovat, tak my se budeme zlepšovat. A pozor, nahoře Furion opět v problémech. Furion zkusí odportit, což se mu nepodaří, ještě mu z kanálu běžel ten Oracle a měl na hlavě. No tak tohle z toho nebylo nadějem, tak jsem nevěděl, že Majko to stihnul začít kástit. A říkal jsem si, že by to byl clutch play, kdyby se mu teď povedlo odletět z toho sproutu, ale nevyšlo to. Takže 3-1 pro Fekete. A Melouni, opravdě si myslím, že si trošku plánovali, že oni budou ty aktivnější. Je pod nátlakem Melounů. A zkouší ještě ten lázit. A přišel tam denial, to rakla, že věžka je denajnutá, to je minus nějakých 1000 goldů pro melouňáky. Nicméně Timbersaw by mohl být obětí aspoň, když... Ne, netrefil, žádný strom tam nebyl, kamaráde, bohužel není na co se chytit, nevadí. I tak si myslím, že tohle byl pořád relativně úspěšné, že to byla relativně úspěšná obrana, protože 100 killů kolik dostali, 400, no ani to ne, 260 goldů, to je prd, vzhledem k tomu, co ztratili, tak můžou být Fekete relativně pořád spokojený s výsledkem. No tak hlavně... Já si ani nemyslím, že jeden z těch týmů by vyloženě měl v téhle hře jako za úkol být ten, co bude sbírat, nebo... Že ani jeden z těch týmů není přeturčený k tomu, aby primárně sbíral ty věže a měl v tom výhodu nad tím soupeřem, takže oni tohle to můžou velice snadno obrátit na druhé straně mapy. Ale oni tam potřebovali přesunout velký množství těch hrdinů. Možná Spectre by mohla být problémy, protože nemá manu, nicméně přišel tam slíp na Timbersaw a lečnul se a pro nás jde dál. Tam hezký probuzení od toho Orekla, který tím koupil prostor té pile, ale stejně tak hezký bodyblock z druhé strany od Bane, který tu pilu blokoval, aby nemohla chaseovat tu Spectru. Že oba týmy ukazujou vysokou úroveň hry. Jsem zvědavý, jak se z toho ta Spectra vylíže, protože podívej se na to, to je další výlet, který ona musí podniknout domů a pravděpodobně využije toho TPčka, aby portila zpátky, to je spousta denajnutýho času pro tu Spectru a mezi tím ta pila tam vesele farmí dál, protože pila má vysoký sustain na té lince a jen tak ji domů nevyženeš. Jako byla je spokojená s tímhletím stavem. Za chvilku bude mít čestku a naše se ona bude schopná si zabít toho supporta skutečně už solo. I ta Spectra bude relativně v problémech, jak ty říkáš, pila sama o sobě je relativně tučná. Takže... Pozor na spodní lince, protože z midlu běží Vindka s hejstem, ona chytne tu pilu. Nelečlo se to, ale možná, že nebude potřeba, protože díky tomu hejstu ona by jim neměla mít naději uniknout. Hezky džukuje v lese, ale Vinda si to pohlídala. A spolu s tím i nějaký goldy a zkušenosti si samozřejmě odnáší Spectra s Banem. Je úspěšný gang z midlu a zabitá pila. Což zase naopak, když jsme se před chvilkou bavili o prostoru pro tu pilu, tak tohle kupuje zpátky prostor té Spectře. Co se lázitů týče, ale tak tam je v tuhle chvíli nejvíc smátej Sven. Ten si sedí na nějakých 38 lázitech, takže utíká o nějakých 12 kousků v tuhle chvíli Spectře. Takže opět zase další důvod, proč Fekete by měli být trošičku spokojenější, i když aktuální stav 3-3, uvidíme za pár minut, tak se nám to projeví v grafech, ale myslím si, že s Venzlem tomu, že už si tam i stakuje, jo, stakuje si tam něco, tak, já on si jenom odtá dokonce. No každopádně už má dominátor, takže si může i začít stakovat, což vypadá, a jo, už je to tady a tohle si budou muset melouňáci pohlídat, když oni nemají čím to vyfarmit, no, tak... Je tam Varda připravená, to nevím, jestli to blokuje. Jo, blokuje, no tak dobře, tak jsou v tým pádem připravenější, než jsem očekával. A Sven bude možná opět smutný, Sven? Tak tohle si myslím, že je ale věc, kterou ty týmy by měly dělat automaticky, že... To stakování těch malých kempů v jungle samotný se asi zastavit nedá, ale... Nekontrolovat ty ancienty proti hrdinům, jako je Sven, Gyrocoptera, Luna, co já vím, těch hrdinů, kteří jsou schopní to takhle klívovat, je spousta, Tidehunter by byl další, tak už dneska považuji spíš za chybu. Teďka ulti od Spectry, která, nevím, jestli se snažila někomu pomoct, která, že
Na midu rozjížděli tu deadpropetku, ještě Oracle odportí a že ten se z toho dostane, nicméně deadpropetka byla teda poslána domů a z tohohle se vyvinul další push pro melouňáky a další té jednička je v jejich kapse, nicméně tahle ta už nebyla denajnutá, takže co se Guldu týče, jak tohle je pro ně hned zajímavější. A mně se mi líbí, že opravdu využívají ty globální prezence obou těch hrdinů, že oba si tam jdou pro ten assist a zároveň pomůžou se zbořením té věže, takže jak jsem říkal, pro ně ten setup a víš jak je nepřímý. Pozor, na minu vrácení! Vrácení na tu enčku přímo pod věž, a ta se z toho jen tak nedostane, pila teda přišeklená na chviličku, ještě je tam hýlek na ní, ten Oreko se snažil jít. Ne pomoct, ale naopak ublížit. Takže return kill, ale na tom supportovi to není nic, kvůli čemu by si vyloženě melouni musel rvát žíly. Já jsem chtěl dokončit tu myšlenku a říct, že pro ně je tohle to hrozně snadný, jo, protože oni ví, že jakmile Vinda na midlu trefí Shackle, tak když bude mít Fury Port a Spectra ulti, tak je to easy kill na té deadpropetce, dokud si neudělá nějaký eul, nebo pokud nebude mít v zádech nějakýho z těch supportů. Pojďme se v rychlosti podívat na graf, jak to vypadá. Network v tuhle chvíli dominuje Sven, nicméně Melouni docela hezky zatlačili. A co se Goldu týče, tak tam v tuhle chvíli je rozdíl nějakých 15 stovek, takže nic tak úplně dramatického na 10. minutu. Co se zkušenosti týče, tak tam je to dokonce, teď je to maličký zoubek, tak ten jde ve prospěch Fekete, ale je to skutečně zanedbatelný. Jo. Tak je to zareagovali dost rychle na ty zavarděný Ancienty, nejenže to devardnuli, ale rovnou tam stakovali i ten druhý kemp, ten teda nakonec sfarmila pila, to znamená, že ten nebude prosen, ale já si myslím, že Sven se spokojí i s těma Ancientama. A hned na to zareagovali zase Melouni, který to opět jdou zavardit a opravdu nechtějí nechat Svenovi ty staky. Teďka tam Bane, který byl na té warding duty, potká deadpropetku s Oreklem, nepodaří se jim ho zastavit, takže Bane úspěšně nejenže splnil svoji misi, ale ještě utekl do bezpečí fontány. A teď je to zase na straně Fekete, aby se postarali o devard. Přišlo tam nějaký útok na Disruptora, nicméně Furion byl vrácený a teď jestli bude někdo utíkat, tak vypadá, že to bude Spectra. A tohle je situace, v které úplně nechtěla být, ona použije ulti, aby vyskočila ven a hnedka přiskočila zpátky, protože se tam objevila Vinda. Vinda se postará o toho Disruptora a pokusí se utéct pryč, vidí, že Pila i port nezastaví, stihne to Sven, nestihne. Takže nakonec utekla pryč a Spectra zase tam teda vrátila, ale ta se přesouvá zpátky na tu linku a pokusí se spolu s Enčko a Bainem pušnout tu věž. Sven už nemá účko, takže ten už v tuhle tu chvíli není zas tak zajímavý pro melouňáky a nemusí se ho asi nějak extra obávat. Věžka je, ale dobře, tak tenhle ten stun trošičku pošimnal Spectru, přišel tam defenzivní slíp na Svena. Tato akce už teda nebude pokračovat, melouňáci už nebudou ani pushovat, nicméně zase opět můžou být s tímhle tím výsledkem relativně spokojený. Oni trošičku pozastavili minimálně toho Sena, vypadá to, že budou chtít ještě pokračovat dál v tom puši, Spectru healujou, takže asi jo. A na druhé straně teda už je připravený Furion i se stromkama, může naportit, má bubny, má fázovku a tam to vypadá, že by se oba týmy mohly střetnout. Bane je tam tak nepříjemně vy... Hej, tenhle ten katapultka. Šautovací katapult, ten je otenčky vzatý. Jo, ale trošku tě potrolil. Tak víš, já jsem se na ní podíval, říkal jsem si, tyve, on má 550 životů, takže není z Dominátor, takže je to v pořádku, tyve. Ne, tenhle ten katapult vzala předtím menčka, aby vypušovali tu věž, teďka ho použila na scout, aby zjistili stav soupeře. A oni ví, že soupeř chce bránit tu věž, že jsou tam v pěti. Otázka je, jak na to teďka hodlají Melouni zareagovat. Jediný, kdo chybí, tak je Fury a to, jak jsme si řekli na začátku, jim úplně nevadí, protože Fury se tam swiftně přesune, ale já nevím, jestli oni se můžou 5v5 teďka prát s tím, co mají Fekete. Za prvý, Fekete mají lehce navrh, myslím si, tom Svenovi, protože ten Sven se opravdu má dobře. Ano, hned za tím Svenem jsou tři ty core hrdinové melounů, teďka pozor, protože v kanálech se nechal chytit o reklama. Má tam kémíky, takže zase dostane zpátky do svého jungle. Ale ten Sven má ještě před sebou i taky těch creepů, on to teďka jde sfarmit, a což jenom zase pomůže jemu. A
Já si myslím, že Fekete by teď měli najít příležitost pro ten jeden velký mass fight. Ideálně nechat Svena sfarmit ty creepy, koupit nějaký item, koupit smoke a překvapit Melony na nějaký lince a zbořit s tím tu věž, protože oni mají opravdu zatím dobrý a silný to kombo na ten mass fight. Teď pozor na spodní lince, kde zrovna ten Sven se chce prát se Spektrou. Spektra bude muset hodit Spektra Ligera a utíkat do lesa, což se jí podaří. Bude tam nějaká counter iniciace, nebude, Furion tohleto ignoruje, pokračuje v tom pušování midlu a zbytek týmu se věnuje té věžce na vrchní lince. Melouňáci se systematicky zbavují těch věží, což tuhle tu chvíli se nedá úplně říct o Fekete, takže to jsou zase goldy navíc v jejich prospěch, je to nějaký kontrol i té mapy ve prospěch Melouňáků, což je v AOU na midu, možná nějaká iniciace na Deadpropetku a to by byl velký kill, Deadpropetka je doma. 37 vteřin, ta už farmit zase teď nebude, dole byl ještě chycený Sven do účka od Bane'a, už tam do něj buší Spektra, naportil tam Furion a z tohohle se ani Sven nedostane. Já, je to, čeho jsem se bál, oni Fekete opravdu nemají pick na to, aby mohli takhle se rozpustit po té mapě a snažit se vytlačit ty linky takhle hluboko na stranu mapy soupeře, protože Melouni to mají hrozně jednoduchý, že jo, oni můžou prostě pushovat na vrchu jednu linku se Spektrou a s Furionem a potom oba ty hrdiny přesunout na druhou stranu. A s jedním TPčkem tam jsou ty čtyři hrdinové instantně. Teďka na to zaplatili Fekete teda draze, protože přišli jak o tu Deadpropetku, tak o toho Svena. To jsou svým způsobem jediný dva hrdinové, na kterým jim teďka záleží a který nechtějí, aby umírali. To jsou opravdu jediný dva hrdinové, kteří si to nemůžou dovolit s tím jejich line-upem. Já jsem hlavně trošičku doufal, že třeba Fekete by se mohli hecnout a je tam Sven dole se opět vytáhne. Ne, není tam žádný follow-up zatím. Bude! O toho creepa, Vinda to hezky začala, teďka tam Disruptor přiběhne s tím vrácením, ještě Oracle se postará o to, aby Sven neumřel, takže ho vyhýluje. Deadpropetka na to pustila ulti a pokusí se zabít toho Bane'a. Pila by minimálně by ho měla dohantit, nakonec stačí ty duše od té Deadpropetky, oni pokračují dál, protože je tam vysifonová ta Vinda, ta nemá teďka ten movement speed, který by potřebovala k tomu, aby utekla do bezpečí. Takže 3 killy pro Fekete a tohle je ta akce, kterou oni potřebují a který by měli hledat, jo. Oni chtějí takhle v pěti jít do Melounu, který stojí na lince a nechtějí a nemůžou se v tu chvíli prát a pak třeba navázat nějakým pushem. Takhle si myslím, že by to správně měli hrát. No, já si myslím, že tady Melouni dost pomohli, protože ta iniciace z její strany byla extrémně pomalá, oni chytli toho Svena, nechali se zlákat tím, že je tam sám, vyhodili ten šekl a kdyby to celý bylo o pár vteřin dřív, tak je to o něco zajímavější, protože by se zbavili minimálně toho Svena, nicméně oni to nestihli a trošičku se jim v tuhle tu chvíli Melouniáci nastavili. A vypadá tam, že by tam mohla být country iniciace od Spektry, dole naportila, nicméně z toho asi nic nebude, již možná pila, snaží se odportit, je tam nějaký stun, ten nepřichází, takže i ona je v bezpečí své vlastní fontány. Nahoře ještě nějaký výměny názoru, Bane tam dal sleep na Oracla, Sven tyhle vypadá, že je naštvaný, ale ne, tohle nebude pokračovat dál. To, co já jsem ještě chtěl jenom dokončit, je, že Fekete mají mimochodem velice dobrý pick jako narušená. Tuhle tu chvíli třeba teď oni ví, že nemá účko Spektra minimálně, Sven bude mít účko za 30 vteřin a Roshan je něco, co si myslím, že by se jim vyplatilo i obětovat klidně účko od Deadpropetky, který mimochodem bude taky za 45 vteřin, takže oni se s Roshanem poperou velice rychle, nedá jim to tolik práce a ještě v tuhle tu chvíli nejsou zatlačený úplně jako do svý báze, protože jim stojí té dvojkový věži a nahoře iniciace na Furiona, ten odportí bez problému a myslím si, že to by mohl být další move týmu Fekete, nebo já bych se tomu přiklánil osobně. Ne, já s tím souhlasím. Já jsem o tom popravdě jako nepřemýšlel, o tom Roshanovi ani. A jak jsem se tím nezaobíral. Tam jediný, ty jsi mluvil o Fekete, že jo, abych teďka nebyl úplně mimo. Přesně tak, Feketi, Roshan, go. Já jsem totiž chtěl říct, že jediná věc, u které já bych měl strach, je to, že ty na to musíš vyhodit tu ultinu od Deadpropetky. Oni si musí jenom dávat pozor na to, jak je tohleto pro ně zranitelná chvíle, jo. Oni za prvý potřebu rychle dát toho Roshe, OK, což se jim povede, protože na to mají dobrý pick a najdou si příležitost pro to.
ale potom si musí uvědomit, že se musí stáhnout a znova počkat na tu ultinu, aby nedoplatili na to, na co doplácejí i ty jedničkový týmy, že potom... A jsou... na minu Disruptor dostal šekl, nicméně Vindka je ta, která nakonec utíká. Vindka z tohohle z toho uteče, ale Disruptor ne. Teďka Fekete se chtějí prát tu dopředu, protože Death Propetka popla to účko, hezký šekl teďka na Pilu s tou Death Propetkou, o Pilu se postará vzadu ta Spectra, ta teď má v zádech celý tým soupeře, Silence na sobě, už je tam ten Eol, takže Death Propetka tohle to stihne doběhnout, Sven ještě pořád nahecovaný, uvidíme, jak daleko se jí podaří dostat, nakonec jenom na kraj rošpitu a podívej se na to, co čert nechtěl, oni si vzpomněli na to, že je tam roš, vydrží jim na to na chvilku ještě ultina od toho Svena i od té Death Propetky, takže první půlka roše byla svým způsobem zadarmo a na tohle to Melouni, i kdyby chtěli, tak nemají jak zareagovat. No, to jo, tak tohle je jako nešťastný sled událostí pro Melouňáky a úplně ideální pro Fekete. I přesto teda, že přišli velice rychle vlastně hned o ty dva hrdiny na začátku toho fightu relativně, tak Sven a Death Propetka tam udělali svoje a postarali se o zbytek týmu a ještě navíc si vzali toho Roshana, takže výborná akce pro Fekete a to už líp de facto nemohlo dopadnout. Pojďme se podívat na grafy schválně, jak se nám to tam projeví a skutečně Melouňáci měli výhodu přes 5000 goldů ještě pár minut zpátky, nějakých 5. Teď už je to pod 2500, co se zkušenosti týče, tak tam víceméně celou hru, téměř nebo většinu hry je to ve prospěch týmu Fekete, ale ten zub, který se tam vytvořil teď, už je enormní, zase nějaký 4000. Takže vypadá to, že ta hra se otráčí trošičku jejich prospěch, ale pozor, my v tuhle tu chvíli víme, že Fekete jsou ti, kteří budou v tom late gameu pravděpodobně mnohem víc pod tlakem než právě Melouňáci, protože Melouňáci mají za prvý úžasný split push, mají velice silný carryčka, mají to postavený i kolem tý Spectra a Spectra je prostě enormně silný late game carry, s kterým se de facto je málo který hrdina může rovnat a bylo by fajn, pokud by se Fekete podařilo aspoň nějaký dvě věžky vyměnit třeba za ten Aegis. Já bych znova aplikoval to, o čem jsme se bavili. Ta Propetka teďka na vrchní lince port od Furyho, protože tam nadbíhá i Vinda, Pila se snaží schovat, portí pryč, bude tam ten šekl, ano, stihnou ho, takže Ja bude mít teďka problémy, utíká pryč, je tam zpomalení od TNčky, účko od Vindy a podívej se na to, moc nechybilo k tomu, aby tu Pilu sebrali. Counter iniciace asi žádná nebude, protože většina těch hrdinů od Melounů se stáhla pryč a znova opakuju, tohle je ta chvíle, kdy už by měl být pořízený ten smoke a už by možná Fekete měli vyhlížet další objektiv. Je zbytečný čekat do toho late gameu, kde, jak ty si řekl, oni opravdu budou mít navrch, alespoň co se té mobility týče a ty nechceš hrát proti tomuhle tomu line-upu, který mají Melouni v tom super late gameu, kde ty hrdinové budou mít plný inventáře. Teď si myslím, že v tom mid gameu je ta nejlepší chvíle na to, aby ty si opravdu roamoval v pěti a tlačil soupeře k tomu, aby se s tebou pral, protože ten Fury sám o sobě zatím nemá inventář na to, aby pušoval ty věže rychle a ani ta Spectra na to není vybavená, takže oni budou hrozně pomalí v tom splitu zatím Melouni, tak ať toho Fekete využijou, přinutí je se prát, teď navíc Oracle přikoupil ten Meka a to je obrovský item pro takový dlouhou hrdinu, teďka ten ty babysitovací schopnosti se z několika násobily a jenom těžko, protože zase, když už dojde k tomu velkému fightu, je hezký, že Melouni tam seberou kill nebo dva, ale jediný dva hrdinové, který jsou klíčoví a který je zajímají mrtví, jsou buď ten Sven, nebo ta Red Propetka. A ty jsou sami o sobě dost tlustý a jakmile za sebou mají Orekla s Mekem, tak jsou svým způsobem nezabitelný. Já bych klidně skliknul i ten smoke, který ty si zmiňoval, jo. Oni ho mají v inventáři, že můžu ho použít, ale já si myslím, že Fekete jsou v tuhle tu chvíli v situaci, kdy oni nemusí vůbec ztrácet čas, protože na, já nevím, tyjo, na Aegisu mají teď nějaký 3 minuty, takže si myslím, že oni můžou klidně tím midem vypušovat nějaký dvě věžky a potom se klidně jak jako nenápadně stáhnout, smoknout a zkusit to obejít a doufat, že Melounov si udělá nějakou chybu. A v tuhle tu chvíli teda Fekete se zbaví tý té jedničky, to vypadá, že Melounovci nebudou bránit, i když jsou dost opatrní, teda. Možná víc opatrný, kdybych čekal na svůj vkus. Ta jednička teda padla, uvidíme, jestli budou pokračovat, já si myslím, že by to bylo záhodný v tuhle tu chvíli.
Nicméně to, co mě trošičku znervozňuje, je, že pila je tyku jako od nich oddělená. Určitě souhlasím s tím, co ty si řekl, že oni by fakt teď měli využít toho, že jsou silní a měli by chodit pěti. A nutit melounovce k tomu, aby se s nima museli prát. Ano, pořád je tam to nebezpečí toho Furiona, ale Furion jel Orchid, jo. On má damage nějaký rozumný a pušuje jako rozumně rychle, ale není to takový extrém, jako kdyby měla, nevím, třeba Desolator nebo Necro nebo něco podobného, prostě nebo Maelstrom. Takže ano, je to nějaký nebezpečí, nicméně ten potenciál, který mají Fekete v rámci boření budov a věží všeobecně, je několikanásobně vyšší v tuhle tu chvíli. Na mě Melouni už jasně ukázali, že minimálně do té doby, než skončí Aegis, tak se nehodlají prát a bránit ty věže, takže to byly další dvě minuty, které si myslím, že Fekete měli k tomu, aby se odnesli věž zadarmo. A i potom, teď je tam ten smoke mimochodem, jenom teda pozor na tohle z toho Ogra Frostmage, ten se do smoku nevešel a teď za sebou ještě vleče toho creepa. Tohle začíná být trochu jak pěst na oko. A možná, že se vyplatilo toho Ogra otočit. Leda, že by si mysleli Melouni, že to je skautovací creep. Tam přišly ty pingy a všichni se stáhli do báze. Já si myslím, že ten Ogre to teďka lehce provařil. No, ale i tak. Tak je to... Opravdu by měli pokračovat dál v tomhle tom. Pro ně vždycky, jakmile se rozdělí, tak to je obrovský riziko. A buď s tím rizikem musí počítat a mít supporty vzadu, aby byli schopni counter iniciovat, nebo podržet toho klíčového hrdinu naživu, než dorazí zbytek týmu. A nebo by měli se zhlukovat v pěti, ale nic jiného už teďka pro ně není alternativa. Jak ty si řekl, Furiel Orchidu, takže on je připravený na tyhle ty gengy. On si vyloženě hledá ty targety, který by mohl gengnout. Jako dole teda Fekete si se neproměnili ten smoke, nicméně pušou, ale zase ta ztráta času je stála to, že mimochodem na midu prostě Melounovci pušou taky, tyjo, takže tenhle trade není úplně dobrý, vzhledem k tomu, že ty víš, že máš Aegis, oni to budou chtít bránit, už tam přichází ty porty, Sven jako první! Sven jako první, ten dostal okamžitě sleep od Baina, ale už je tam ta... Deathpropetka, hezký Silence na dva, Bane víceméně v háji, ten tam zůstal obětován. Teďka Pila ještě honí tu windu nahoře v lese. Ten jí samozřejmě nechytne, obzvlášť pokud má díku. Na midlu všichni ty hrdinové taky utekli. Aegis skončil v Fekete, to znamená, že Melouni tak nějak úspěšně přežili tohleto. Oni sice přišli o dvě věže, ale jednu se jim podařilo pušnout. To skóre pořád 9-11 není úplně katastrofický scénář pro ně. A myslím si, že Melouni, oni doteď hráli na čas, protože potřebovali skončil ten Aegis. Ale pro ně ta hra nekončí. Oni pořád si myslím, že jim jde primárně o to hrát čas, pokusit se dofarmit itemy na té spektře, na tom Furionovi a rozjet na plný obrátky ten split push, protože tuhle chvíli to je nejreálnější šance pro ně, jak tu hru úspěšně dotáhnout do konce. Masivně nafarmit tyhle dva mobilní hrdiny a přinutit Fekete, aby se rozdělili a rozpustit tuhle jejich válečnou mašinérii, která teďka roamuje po mapě a válcuje jí. To hlavně Spektra má radianci, takže to už jako je... To už považuji za velký problém, jo? Ona už jí má dejme to nějaký minutu, možná dvě. A to je 17% myslím. Oh, Countersmoke, teďka od Melounu, který naběhli do lesa k Fekete, našli tam toho Orekla spolu s Pilou. Podívej se, jak hezky oba dva chytli a připravili. Orekle se z toho teda na chvilku dostal. Mezitím, co dorazila propetka s tím Svenem. A teď je otázka, co tam ten Sven dokáže. Ty hrdinové se okamžitě rozptýli, takže Sven nemůže klívovat do několika najednou. On se nakonec pokusí zabít tu Windu, což se mu podaří. Mezitím ovšem přišel o tu Death propetku a to je reálný problém pro ní. Teďka chycený ve Sproutu, mezi tím Furionem, mezi tou Spektrou a tou Enchantresskou, úspěšně vyčištěno ze strany Melounu a tohle je ono, ten Sven, prostě on je tlustý, on je nafarmený, jenže jakmile přijdeš pozdě do toho fajtu a ten soupeř na tebe je připravený, tak on tam chudák nic neudělá. A je to bohužel ten scénář, o kterém jsme se bavili před chvílí, jakmile oni se rozdělí, tak to je potrava pro ty hrdiny, který mají Melouni. On měl tu Culling Bladeu nebo neměl, nebo ji koupil teď? Nevím, jestli měl. Já myslím, že ji neměl teda. Což teda je trošku problém. A, ale jako tohle je vidět, že
Oproti Spectre, když tam Sven zůstane poslední, jo, tak tam když jsou dva, tři hrdinové na straně Melounovců, jak oni ho tak hrozně zadarmo ušaškujou. Tý Spectre se tohleto pravděpodobně nestane, takže to rádlo je enormní power spike na straně Melounovců, který ho teď nádherně zužitkovali, vyhráli prostě fight. Samozřejmě ta iniciace sama o sobě byla velice pěkná. A pomalu, ale jistě se obávám, že Fekete, pokud teď neudělají něco hodně radikálního, tak se jim ty možnosti začínají hodně jako zmenšovat. A já bejt jima, tak to prostě hecnu a zkusím prostě z toho dostat pořád mass fight, jo. Mají okrajový věžky. Chybí jenom teda na midu té dvojka, takže pořád by bylo zajímavější pro ně pušnout ještě asi minimálně tu té dvojku na midu a potom se zkusit dostat na hang ground. Já si myslím, že pořád jsou relativně schopní tohleto uhrát, byť jako musí být pozičně velice, velice dobře rozestavený, protože ty šekly tam dělají skutečně velký bordel, navíc ta Enčka už rozdává taky neskutečnou bolest, co jsme viděli tomu Svenovi, a to má zatím jenom ten Dragonlance, jo, a Aghanimu začne teprve teď pracovat, no a v tu chvíli, jestli ona dodělá Aghanim, tak Sven se může jako s touhletou hrou víceméně rozloučit. No, teď budeme pojít teďka pozor na spodní lince, tam probíhá nějaký pingy, protože ten Disruptor kontroluje toho Furio, kdyby teďka Fury chtěl začít portit pryč, tak ho chyte ten Disruptor. A je to tady, Silence přišel na toho Disruptora, takže nemůže přijít vrátit, ale oni se chtějí prát, Melouni tam okamžitě připortili tu Spectru a ta teďka hekticky portí domů, naštěstí pro ní Fekete vyignorovali ten fakt, že se tam mezi něma objevila a zaběhla do toho lesa, protože si myslím, že měli ještě dost času a prostředku, aby ji vykousali z toho lesa ven. No, tohle nevím, jestli je úplně ideální, protože Sven přišel o účko, má ještě účko na té Spectře, ale Melounovci ví, že účko není na Svenovi a jako Furion byl dobrý kill, minimálně z toho důvodu, že teď tím pozastaví ten split push. Uvidíme, co se jim podaří teď ukořistit na high groundu. Je tam popnutý účko od Edpropetky, první glyf tam přichází. A vypadá to, že zatím budou ještě Melounovci opatrný, buyback na Furionovi není v tuhle tu chvíli. Takže tahle ta věž by měla padnout relativně bez boje. Věž padá bez boje, oni teďka po věži už portí domů ten Disruptor, oni nechtějí riskovat, že by ztratili věž na midlu, kde už splitovala ta Enčka s Windou. A Vinda díky tomu Aghanimu má damage dost na to, aby bořila ty věže. Beru zpátky, já jsem si nevšiml toho, že jim se podařilo tradenout tu věž, takže nakonec to nebylo tak katastrofický pro Melouny, i vzhledem k tomu, že jim se ještě podařilo zabít toho tu pilu, to znamená, že nakonec je to trade offlinkáře za offlinkáře a dvou té trojkových věží. Takže zase se jim povedlo se z toho vyšaškovat ven. A ta pila jim v tom trošičku pomohla, protože byla dost odvážná, zůstala tam ještě chvíli potom, co její kamarádi už dávno doportili domů. Nicméně, jak ty si řekl, Melounovci pořád můžou být dost spokojený s tím aktuálním stavem. Je to věžka za věžku a čas hraje rozhodně v jejich prospěch. Pojďme se podívat zase na grafy. Je to ve prospěch Melounovců, ale je to extrémně zanedbatelná částka na 31. minutu, je to nějakých 15 stovek, takže rozhodně nic dramatického. Co se zkušeností týče, tak tam už se nám ty grafy taky vyrovnávají. Je to sice ve prospěch Fekete, ale opět 2000 zkušeností už v této minutě nehrajou de facto žádnou roli. Máme tam Smoke ze strany týmu Fekete, uvidíme, jestli se jim podaří to něco proměnit. Roš je mimochodem připravený Arcane Runa, mňam. Uvidíme teda, jestli budou chtít zkusit Rošana, je tam připravená tato armáda creepu, která kontroluje ten stav. A vypadá to, že Melo... Nakonec nechají Arcane Runu vzít tu Death Prophetku, v případě, že by musela popnout ulti, tak samozřejmě chtějí, aby si otočila co nejdřív, což je rozumný. A teďka se stáhnou zpátky, oni jsou si vědomí toho, že Melouni stejně jako oni sledujou ten rošpit a byl by riskantní v něm zůstávat. Tady předpokládám, nás bude čekat chvilka šaškování kolem toho rošpitu. Ovšem pozor, Fekete si přikoupili gem, Disruptor si ho už veze k sobě, aby měli jistotu, že mají všude všechno devardnuto a že je soupeř nesleduje. Tím teda Sven bude na midlu depušovat tu linku a vytvářet prostor pro nějaký případný pokus o Roshana.
Oni to ale Melouni neustále kontrolují těma stromkama od Furio, pro ně to je vždycky snadný hlídat ten rošpit. Stejně tak tam teda stojí creep ze strany Fekete a vypadá to, že oba týmy zatím nemají v plánu úplně. Jež, beru zpátky. Len naběhl do toho pitu. Melouni budou zase nuceně zareagovat. První, kdo to zkoumá, je Vindka tím powershotem z klifu. Z bezpečné vzdálenosti to kontroluje. A teď se tam trošku nabízí ten Oracle. Nevím, jestli by úplně měl stát takhle vepředu. Nevím, jestli není lepší nechat tam tu pilu. DNčko se tam objevilo. Chtěla to vzít Spectra. Nestihla to. Teďka Sven musel popnout všechno, ale je tam účko od Svejna. Přerušený účkem od toho Disruptora. To je superová situace pro toho Svena, protože ten se najednou může prát Spectra, vrácená zpátky. Ale tam úplně není nikdo, kdo by jí mohl dorazit. Takže teďka to bylo možná trochu kontraproduktivní. Teď se tam musí poprat ještě Spectra spolu s Furionem, s tou pilou. Nakonec se nepodařilo Spectru zachránit, umřela i ta Vinda, ale umřela stejně tak Dead Propetka. To znamená, že core hrdinové na obou stranách jsou mrtví, zbyl tam Sven s pilou proti tomu triu supportu a Furiona na straně Melounu. Žádná z těch stran si netroufne teď na roše, takže se rozejdou. Ještě pila tam hledala nějakou příležitost, ale myslím si, že to tohle z toho draze zaplatí. Zkusí ještě ten hook, tak to je hotovo. No, ale přišli hogem. Mimochodem, jo. A si vím, že v této akci Sven měl DDčko, jestli se nepletu, vzal ho nakonec ten Sven. Jo, vzal ho Sven, no. Já si myslím, že opravdu možná, že to vrácení bylo moc hektický, protože tomu Svenovi by se otočil stun. Já nevím, jestli neměl manu, nebo jestli a to vyhodil, jako myslím si, že to vrácení té Spectry ve skutečnosti víc ublížilo, než pomohlo, protože potom ta pila se musela oddělit, musela běžet pro tu Spectru, ten Sven už neměl do čeho seka, protože on chaseoval tu Spectru pryč z toho fightu, pak najednou vrátili Spectru a on už neměl do čeho mlátit a musel zase celou tu cestu běžet zpátky. Teď pozor, protože Fekete se nechtějí vzdát toho roše, vrátili se do pitu. Oni mají obě ultiny, to znamená Sven už je nahecovaný a mlátí Roshana. A stejně tak Dead Propetka popuje na tohle to ultinu. Teďka Sven si půjčil toho creepa, který jim tam poslala ta Enčka díky té dominátorce, což jim zase dá nějaké attack speed navíc. Díky tomu se jim podaří teda dodělat úspěšně Roše a získat si Aegis pro Svena. Takže nakonec, i přesto, že ta první akce nedopadla úplně šťastně pro Fekete, tak oni se rozhodli zkusit to na podruhý a to byli teda mnohem úspěšnější. Tyhle, to je po dlouhý době takový ten full utility Furion, který už jsem mimochodem neviděl už dost dlouho, protože on má jak Orchidu, tak má i Hex. Nemá se vůbec špatně, on je druhej v tuhletu chvíli v networku, nesmí se k němu nic dostat, to je jediná nevýhoda jako tohle buildu, že on fakt musí být v bezpečný vzdálenosti. Damageners, pozor, máme tam nějakou potičku v lese! Ještě stun teďka defenzivně na tu Enčku, oni se snaží spolu se Spectrou zbavit se toho Oracle, nevím, jestli se jim to vyplatilo. Teď se už otočili na toho Svena, ale ten má Aegis. To znamená, že Aegis padne bez boje, ten Sven tam byl těžce zkontrolovaný. Mezitím zbytek týmu se postaral o tu Enčku. Teď je otázka, co bude s tím Svenem. Okamžitě dostal ten Sprout, okamžitě dostal ulti od Windy, je tam ta Spectra. Tam nebylo moc naděje pro toho Svena, protože, jak jsem řekl, tým chaseoval tu Enčku na vrchní lince, teďka ještě pila hezky zastavená, ona se zabije tím Bloodstonem, ale smrt to pro ní znamená bezpodmínečně. Sven ještě, teda Sven Furion se naportil do báze, aby tam chytil tu Dead Propetku, ta se pokusí zachránit Eulem, ale iluze od té Spectry jí dodělá, takže Dead Propetka umírá, taky dva buybacky, jak ten Sven, tak ten, tak ta pila se vrací do boje. Teď by potřebovali někoho zabít, aby ospravedlnili nějakým způsobem ty buybacky. Spectra, musím říct, že si nepomáhá úplně tímhle s tím Spectral Degrem. Teď zkusí port za tím stromkem, je tam Eul, tohle je těžce pohlídaný, žádná ulti už nebude, žádný Spectral Degr taky ne. A jak jsem řekl, tohle trochu ospravedlňuje ty dva buybacky a navíc, co čert nechtěl, game je zpátky. Jako je to sice fajn, no, ale ta situace, ve který se nachází pořád jako Fekete, je už začíná být téměř neúnosná. Buybacky byly super, to máš pravdu, ale nezapomeňme na to, že
tuhle tu chvíli fakt měli těžit fakete z výhody, že mají Aegis a ten, jak ty si řekl, tam padnul úplně bez boje. Oni prostě se nechali překvapit, přišli tam pozdě, ještě se tam tak jako chodili tam víceméně po jednom, což mělo jakoby za výsledek, že tady pro Petka a Timbr se tam umřeli de facto zbytečně, víš co, oni už tu chvíli měli odepsat toho Svena a říct OK, víte co, tyjo, ostatní máme buyback, můžeme to prostě bránit a ušetřili by určitě pár tisíc goldů navíc. Takže ano, ty buybacky sice dopadly ještě relativně dobře, vzhledem k tomu, že ukořistili fakt důležitý killy, ale tak si myslím, že Malonovci jsou spokojení. Timbrso byl odhalen, ale... O, tak jak tam nafortil ten... Jo, aha, ona je tam sama tady pro Petka. No, ale on je tam přečíslený, takže... Pro Petka umírá, ta nemá buyback, pokud se nemýlím. To ne, minuta bez ní, umřela i Pila, ta se buybackovala před chviličkou. A ještě tam umírá ten Oracle, který zase odezdává gem. Já se obávám, že s tím, jak je vypušovaná ta midlová linka, tak tuhle tu stranu oni neubrání. Na těch zbylých linkách mají ještě té dvojkový věže, což jim koupí čas určitě. Tu půl minutu na Oracle a Dead Prophetku by díky těm dvou předbázovým věžím měli získat. Navíc mají i glyph, takže jim to dává naději. Oni pokračují dál na trůn Melouni, oni se nebudou zdržovat s těma předbázovýma věžema. No, tak to bude zajímavý, ale oni ví, že tam nejsou ty buybacky. Že můžou počítat s tím, že minimálně těch 10-20 vteřin na to budou mít. Zbavili se teda jedný té čtyřkový věžky. Oh, ale Enchantresska by mohla zaplatit životem, přišla tam ohrádka vrácení, buší do ní Sven, nicméně docela pomalu. Souda by se neměla dostat, takže aspoň jeden return kill. Uvidíme, jestli z toho vykouzí ještě něco dalšího, nevypadá to. Všichni další melouni už jsou doma. A Sven ještě touží po krvi, pořád portí nahoru, ale ne, tam... O, oh, možná chytne toho Furiona, ne, on nemá tu Culling Bladeu. Melouni navíc vypadají, že opravdu i hru na dosah a chtějí to ukončit co nejrychleji. Pinda teď ze všech itemů vybrala zrovna Dezolátor, který jim hlavně asi primárně pomůže v tom split pushi, protože v tu chvíli s tou ultinou ona sama bude schopná ty běže a baráky bořit mnohem, mnohem rychleji. V tom fightu jasně pomůže ti to, ale pořád je tam Warcry od toho Svina, který dává 20 bonus armoru, takže to není zas taková sláva. Ale jak jsem řekl, oni vidí ten odhalený trůn na midlu a ví, že jedna taková akce, co měli před chvílí, a těch 15 vteřin na trůn jim bude stačit s tou ultinou od Vindy a s tím damagem, který má Spectra. No, hlavně v tu chvíli, co se Melonu motočí zase účka, tak... Ty supporti na straně Fekete jsou hrozně zranitelní a oni se k ním dostávají tak jednoduše, tyjo. Navíc teď ještě ztratili ten gen, takže to je další věc, na kterou oni si musí dávat pozor, protože Glimmering Capeu má vlastně Disruptor, Oracle ji nemá, dobře, tak aspoň ten na to jako trpět nebude, ale... Jako já jsem, jako Fekete by hodně pomohlo, kdyby normálně dali Roshana. S tím pikem, co mají, tyhle, tak já bych se nebál ani nějakýho base race, co bych pozor, Timbrso by mohl být objevený! Timbr se dostal do fightu, Bane drží tou ultinou, přiskočil tam Sven okamžitě a podívej se, co s nima dělá. On je ještě chvíli headslay a bude mít to BK, bo problém je, že mu končí, takže teď může přijít ten šekl. A on si musí dát pozor na to pozicování, mezi tím Disruptor umře na tu enčku a nahoře tam Spectra fightila s celým týmem Fekete pomalu a za to zaplatila teda životem. Zvláštně teďka si vybrali ten fight Melouni, protože já nevím, jestli Spectra, teď samozřejmě zase Captain Hindsight, ono samozřejmě v tom fightu nemá ten člověk tolik na rozmyšlenou, ale Spectra si vybrala druhý konec toho fightu, než byl ten Sven, ona chtěla začít těma supportama, což je samozřejmě správná volba, akorát problém je, že ona to dala hrozně pomalu, jí se nepodařilo to, co ona chtěla, vymlátit ty supporty rychle a potom se připojit k tomu fightu, to znamená, že mezi tím, co Sven tam rozčísnul, co mohl, tak ona tam umřela de facto sama. Jo, a ta despropetka měla hodně málo, takže já si nejsem jistý, že jestli, OK, jako supporti určitě byli jeden z těch cílů, z kterých se chtěla zbavit.
Nicméně i Deadpropetka měla namála, nejsem si jistý, jestli to v celý udělal to Spectra, nebo jestli tam byl ještě nějaký jiný hrdina, který s tím pomáhal. Ale máš pravdu, jako, že tenhle ten fight vyšel víceméně ideálně pro Fekete. Že... Tam je možný, to já jsem neviděl, kde úplně umřel ten Fury, jestli umřel vedle tý, vedle toho Bane, když ho sekal Sven, anebo jestli ten Fury šel s tou Spectrou pro tu Deadpropetku. To by vysvětlovalo ten move, ale já si myslím, že pro samotnou Spectru je ta Deadpropetka už nedosažitelná. Díky tomu Siphonu, díky té ultině, díky tomu Shivě s tím Eulem, už to je jako příliš překážek pro tu Spectru, který sama musí obejít, než aby si mohla dovolit jí usolovat. Takže já jsem sledoval ten fight na spodu toho klifu a neviděl jsem ze začátku, co se dělo na vrchu. Jestli tam s ní byl ten Fury, tak je to asi ospravedlnitelný a asi chtěli se pravděpodobně zbavit té propetky, což chápu. Ale riziko se nevyplatilo, zaplatili za to draze a teďka zase Fekete si tím můžou trošku oddychnout. Pojďme se teda podívat na grafy, jak se nám to změnilo po posledním fightu a Melounovci, nečekaně vzhledem tomu, že pušli vlastně tu jednu stranu, tak mají velkou výhodu, ale je tam jako znatelný zub ve prospěch týmu Fekete. Pořád Melounovci sedí na 10k+, že jak už jsme říkali, je ten čas úplně netlačí do late gameu, můžeme jednoznačně favorizovat, určitě je. Nicméně Fekete, pokud překvapí, tak mají pořád možnost jako docela s Melounama zatočit. A co se zkušeností týče, tak to je fakt zvláštní, no? Že tam pořád Fekete mají výhodu, byť to tam jako skáče trošičku. V tuhle tu chvíli 5000. Ty zkušenosti v tuhle tu chvíli už samozřejmě nejsou nějak extra důležitý, ale je vždycky jako hezký sledovat, že aspoň nějaká výhoda tam je. Že aspoň něco málo. Já teď očekávám, která za stran. Tenhle Roshan by mohl být jako rozhodující, pokud se Fekete podaří to ubránit, anebo v lepším případě toho Roshana fakt si uzmout ve svůj prospěch, tak to by mohl být ten boost, který potřebují k tomu, aby se odhodlali vyjít ven z té báze a zase něco začít pushovat. Byť teď už ty split pushe jsou skutečně reální a musí se jich obávat, že Furion tam damage má, ta Spectra sama o sobě prostě taky už right click má, jak ty už si řekl, tak i ta Windrangerka, která má díku, tak je velice mobilní a může si tam skákat jak chce a damage tam dodá přes ten dezolátor taky dost. Jo, hlavně teďka dívej se, jaký prostor si tam vyvardili Melouni, to znamená, že celý ten přístup od jejich báze a soupeřovy báze k tomu rošpitu mají vyvardovaný. Takže mají perfektní přehled a tyjo, je jim jasný, co je teďka nejpodstatnější klíčový objektiv na té mapě. Stejně tak, Fekete teda teďka iluze má od toho Svena kontrolou ten rošpit, aby tam soupeř náhodou nemohl sníknout. Nicméně, to teďka Fekete de facto měli jenom ty předvardové věšky, teda ty předbázové vardy, takhle jsem to chtěl říct. A kontrolovali si pouze předek té báze, teď přišli o tu vardu v tom pitu, navíc díky těm iluzím viděli, že už se tam o něco pokouší ta Vinda. Oni ví, že Melouni v tomhle tom budou rychlí v tom zabíjení toho Roche, využili toho, že měli vypušované linky. A rád to, že Melouni si odnesou toho Roche bez boje, teďka ještě Pila se tam nechala chytit od té Vindy. Ta teda neměla ulty, ale rozhodla se ji nepopnout na Pilu. Žádný follow-up nebude. Leda, že by tam byla counter iniciace od Fekete, ty se seběhli z toho klifu dolů. Je tam Hetzlej, Sven, ten se nemůže dostat přes ty iluze od Spectrum, potřebuje nějaký target. Chaseuje, ne, to je Propetka, kdo chaseuje tu Windu a mohla by ji zabít. Sven se pere na tom klifu spolu s tou Spectrou, tu zabijou, tam má Aegis a v zádech toho Furiona. Otázka je, co teď, protože cooldowny víceméně skončily, Spectra je plná, Sven je na půlce bez backupa, ale má za sebou tu Propetku. Dobře, tak ta damage od té propetky se asi počítá, teďka uvidíme, jestli oni si mají jak dostat přes ten Proud a vyeulovat toho Furiona, nemají Pila, neměla cooldown pravděpodobně a... Ta propetka neměla silence? Možná měla, protože cooldowny na tom neběží a má na tom 12 vteřin, tak měla silence. Škoda no. To by byl další kill navíc pro ně v tuhle chvíli. To by byl další kill navíc pro ně. No ale jako i tak, zase Fekete přišli jenom o ty supporty a
Jo, melouni se tak, já nevím, jestli oni teď jako trošičku nepřeceňují sílu té Spectry, protože oni zase byli hrozně roztroušení, jakože neměli ten jeden target, který mu chtěli jakoby věnovat pozornost. A o, pozor, v problémech je, ještě navíc teda v tuto chvíli Timbersault, vysmála se mu teda Enčka. A oni potřebují fakt fokusnout něco, cokoliv jo, ať je to ten Sven, nebo ať je to ta Deproperka, já chápu, že oni se obávají toho Orákla, ale Orákla se vždycky zatím zbavili relativně jednoduše, jo, a oni de facto z něj potřebují jenom vybejtit to účko. A ve většině případů ho dává na sebe, víš co, protože není tam nikdo jiný, na koho může dát vzhledem tomu, že on je fokusovaný, takže to já všechno beru. Ale, jo, trošičku tam teď zazmatkovali a očekával jsem, že s tím Aegisem by to pro ně už mělo být piece of cake. Nicméně tenhle ten koláč je pořád na ně nějak moc velký. A hlavně ta Spectra i kupuje takový dost defenzivní build, ona přikoupila Skáry, což není nutně špatně. Problém je v tom, že já souhlasím s tím, co ty říkáš. Oni dost často opravdu pošlou tu Spectru na takovou tolomisi, kde ona se snaží jakoby něco ulovit v zadních liních soupeře a nestačí na to úplně, takže tohle jí v tom rozhodně nepomůže. A já nevím, jestli zbytečně nerespektuju toho Svena. Já chápu, že je riskantní se snažit fokusovat Svena. My jsme viděli bezpočet her, kde se ti to velice rychle zvrhne ve chvíli, kdy seš na range toho klívu a ten Sven se ti dostane z nějakého toho kontrolu. To všechno chápu, ale ta propetka, jak jsme se o tom bavili, ona byla nesmrtelná doteď dost. Teď ještě k tomu přikoupila ten Blacking Bar. Ona čím dál tím víc je nedosažitelná pro ně v tom fightu. Obzvlášť, když má kolem sebe toho Orekla. Takže furt si myslím, že je reálnější kontrolovat toho Svena a pomalu ho fokusovat. Neříkám sesypat se mu na hlavu a pokusit se ho típnout, ale je potřeba, aby tam stál ten Fury, aby čekal s tím Hexem, až mu skončí BK, aby ho neustále sproutoval, protože ten Sven je nešťastný. On má sice netvor 23 000, ale ten sprout to je největší peklo pro něj. A on se přesto v životě nedostane. Když zavřeš spojence do sproutu, tak ho nikdy nezabije. A je to prostě, kolik to je, 6 vteřin? Je to 6 vteřin, po který on tam má překážku, přes kterou se nemá jak dostat. A můžeš to používat ofenzivně, můžeš to používat defenzivně. Oooo, Smoke tam přišel a Enchantresska by mohla padnout za vlast. Sven se dokonce nafouknul tou ultinou, stihnou stun, je tam i chycení od toho Orekla. Gem leží na zemi, ten si někdo vezme asi z těch supportů. Majko už ho sbírá ze země, ten má v inventáři místa dostat tohleto. A za ním je Disruptor s druhým gemem, to znamená, že oba gemy teďka v rukou Fekete, to by jim mělo pomoct získat zpátky map control. Když se teď podíváš na tu minimapu, tak opravdu jediný, kdo měl Vardy na mapě, byli v tuhletu chvíli Melouni. A ty to tím pádem odevzdávají zpět do rukou Fekete. Hlavně dobrý pro ně je, že zatím Melouni nikdy nepoužili toho Furiona k tomu, aby někde krysil, když viděli, že jsou venku z báze. Takže oni sice nemají tu jednu stranu na midlu, ale ty zbylý dvě boční linky jsou pořád well and healthy a to jim teďka hraje do karet, protože kdyby teď měli někde vypušovanou věž a holí Raxy, tak už bych řekl, aby Melouni hráli jenom totálně krysí dotu a pokusili se je usplitovat smrti. Ale nic z toho teďka není hratelný a s tím, jak se nafukují ty supporti na straně Fekete, tak už to budou mít náročnější a náročnější s tím splitováním. Jo. To ta Spectra potřebuje damage, no. To je... Teď jí dali cheese, jo, což je super, jo, protože ve skutečnosti samozřejmě ona přes ten damage, který dostává, toho vrací hodně. Sven má pětkový BK, což jako je zase něco, co Melounům hraje do karet, ale jak ty si řekl, Deadpropetka teď BK dodělala, takže ta má na něm nějakých 9 nebo 8 vteřin, že ta je v tuhle tu chvíli fakt nedosažitelná. Ale všimnul si z toho, jak oni jakoby switchli tu strategii Melouni, oni původně měli utility Furiona a Spectru na carry, která hantila ty killy a potom v jeden moment řekli, hele,
je to nebezpečný mít to carry melee, my budeme radši mít to ranged carry, takže nechali Furiona kupovat itemy na damage a Spectra začala kupovat ty itemy, aby mohla běhat vepředu a vydržela to, což se dá pochopit, ale zase, já nevím, jestli ten Furion není příliš... Aj, ne, oni najdou tu Spectru! A z toho se nedostane. Z toho nemá šanci se dostat. Popla Sir, takže ona tam chvilku přežije, ale nakonec umírá. Ne, neumírá, ona se popla zpátky na tu ultinu. Hezky zahraný hodně a může se prát, protože mezi tím její tým se postaral o ty supporty na straně Fekete. Takže z toho, co vypadalo dobře pro Fekete, tak se stala absolutní katastrofa. Spectra to navíc přežila díky tomu Siru. Tohle je ta situace, kdy teďka Melouni by měli se nabehnout a říct, vidíte, proto jsme celou dobu stavili tlustou Spectru. No ale problém počkej, je, to ještě pokračuje. Tlustá je ta propetka, ona se tam pere. My jsme teďka trošku zaspali tuhle tu akcičku. Uvidíme, jestli ta ultina, škoda, že tam probíhají ty creepy kolem, protože kdyby ještě ty duše stihly vysát toho Furiona, tak ta propetka by se o něj postarala. 90 HPček stačilo k tomu, aby ona tam sebrala ultra kill. Jinak všichni mají buyback, jako skutečně všichni na mapě mají buyback, svítí to hezky zeleně. Takže můžeme se těšit asi nějaký buybacky, který tam teď přijdou. Tady ta akce dopadla určitě teda líp pro Melounovce, nicméně tyjo, jako to jak tam ta Spectra nakonec zmizela, mě dost překvapilo. Ale tak damage tam bylo dostatek a jak už jsme viděli, tak i Furion v tuhle tu chvíli rozdává neskutečnou bolest. Má dokonce Moonchart. Teď bude měnit, jo, má 7500, jo, má 7500 ten Furion. Oh, tak teď možná se tam tak ne, nabejtil. Oni chtějí tradenout věž za ty buybacky, což se jim nakonec podaří, protože Melouni nebudou pokračovat. Já si myslím, že pár rightclicků do toho Ranger Traxu ještě stálo za to, teďka Pila se musí zbavit těch Raxů. Jeden buyback tam nakonec přišel od té death propetky, nejsem si jistý proč. A oni se možná bojí toho, že ten Furion se za chvíli vrátí, předpokládám, ale... Taky se divím, že s tím nečekali ještě. Ale oni mají glyf, já nevím, jestli se nevyplatilo teda nechat tam Furiona doportit a pak ho zkusit vyhantit pomocí toho glyfu. Nahoře by někdo měl bránit, když už se vykoupili. No dobře no, tak teď Death Prophetka nemá buyback, to je signál pro Melouny, ale nebezpečný signál, protože oni už... Myslíš, že kdyby třeba zabili? Jestli teďka ten Furion zabije, tak to bude pro ně obrovský vítězství, nebo naopak by ten Furion tam mohl taky umřít. Já, hele, v tom fightu ona si málem dala ultra kill a víceméně sama tam málem zabila tým Melounu. A teď se ten Fury pokusil jí dát solo, to nevím, jestli nebyl ballsy move pro něj. Já, ona kdyby jako nezaběhla, by to měla fakt těsný, jo, tam chyběl tak 2-3 hity na ní. Nicméně ona teda měla ještě ten EUL, takže jako bylo to hodně bolzy, to určitě během Hexu, tam nebyla asi šance, že by to dal. Kdyby tam byl ještě nějaký dodatečný malej, kdyby tam byla malý damage od té Spectry, tak věřím tomu, že to jako vyjde. No nicméně dobře, byl to bolzy move, umřel Furion, ale já si nemyslím, že by ho to nějak extra trápilo, protože Fekete v tuhle tu chvíli nejsou v pozici, aby mohli vůbec ty linky vypušovat, takže dobře. Byl to takový laciný kill, ale asi žádná tragédie pro Melounovce. No, oh, Spectra má Basher, bude mít velký Basher. Ale to je nejlepší tým, který teď mohla koupit, protože... Tohle nevím. Odbina, ten si to rozmyslel, ten si uvědomil, toho jsem nechtěl chytat, protože nemám tým za sebou. Je tam Binda, která zabije okamžitě Orekla, takže žádný support od něj, Sven se postaral o toho Bane'a. A umřel i Furion, to je velká ztráta DPS pro Melouny. Jo ne, ten umřel v té předchozí akce a nevykoupil se, dobrý. Ale ty hezky, že to prožíváš, umřel i Furion. Nestresujme. Furion ještě se může buybacknout a vrátit do té akce, ten v téhle akci neumřel. No, nicméně, ta smrt toho Furiona nebyla tak zajímavá, protože s tím, jak se resuje ten Furion, tak se bude objevovat i ten Roche. A teď se akorát objeví Roche, myslím si, že v tu chvíli, jak Death Prophetka doběhne do toho cliff, tak těsně po tom, co ona opustí ten pit, tak se tam objeví. Ojojoj, jak tohle je smolný, jak já předpokládám, že tam za chvilku někoho pošlou, možná, že tam pojede už i ten kurýr, vypadá, že tam má na měřenou. Ale oni by to možná stihli, tyjo, oni tam jsou připraveni a Melouni jsou takový roztroušený, teďka stojí v bázi, výšky tam nejsou, na který se dá portit, takže
Možná, že kdyby teď si toho Fekete všimli, tak by měli náskok navíc. Melouni by tam museli jít bez toho Bane, takže by tam minimálně šli 4v5. Nic z toho se nestane, protože Bane už je na světě. Melouni už se přiblížili tomu pitu, takže teď už si nemyslím, že by hrozilo to, že tam beztrestně zaběhnou a odnesou si zdarma Roche. Úplně nejlepší by bylo, kdyby Fekete teď toho Roche normálně, teda kdyby Melounovci nechali Roche Fekete a vzhledem tomu, jak jsou pořád ty linky natlačený, jak oni to mají pod kontrolou, tak to můžou klidně tradenout za nějakou věž. Nebo za Araxi vlastně v tuhle tu chvíli se o tom bavíme. A nebo, kdyby to chtěli hodně sofistikovaně udělat, tak aspoň je to nechat rozjet to Roche na stream se dobře, Fekete jsou schopní poradit velice rychle. Ale rozdělit ten tým a potom je v tom rošpitu rozníst, což je něco jako na co si Fekete musí dávat pozor, že v tu chvíli co oni se rozdělí, tak oni musí mít fakt jasný plán, co chtějí dělat, jo? Jestli odportí prostě všichni, anebo jestli tradenou třeba ten Rax nebo tu věžku prostě za toho Rošena s tím čízem. Aegis cheese mají Melouni, cheese si vzala Enčka, Aegis si vzala Vinda, Spectra bude jenom tlustá. No! Tough times, up ahead pro Fekete, protože tam nevím teďka koho oni můžou reálně rychle zabít, tyjo. Ta Enčka sama o sobě dává damage dost, to je regulární carry. Ten Furion si myslím, že je pořád jako viable target relativně. On jako nemá moc Furion, nádory, no. Furion určitě no, tak Furion hlavně nemá teďka žádný Aegis Seer, není tam support, co by ho vyloženě mohl spasit. Takže a ano, souhlasím s tebou, ten Furion je asi jakoby nejšťavnější target, se jmenuji by si měl dávat pozor při tom depušování, protože stojí dost vytažený a on taky není úplně nejtučnější, jak se ukázalo v těch předchozích fightech. Takhle, on je relativně tučný, ale soupeř má dost damage na to, aby ho odtučnil. Ha, jsem tam stojí vepředu. 3200 životů, satanic, damage dostatek. Ten nechceš, aby se k tobě úplně dostal. A Melonoci si ale uvědomil, že by bylo fajn pro mě jedět, co ten Aegis. O, Spectra popuje ulti, skáče na stranu na tu pilu, vypadá to, že pila bude ten target číslo jedna pro ně, mezi tím zbytek týmu se hrne dopředu, podívej na tu Death Pro 5, jak agresivně se snaží vytlačit ty hrdiny ven z báze. Zůstal za nima ta Spectra, ta si popla číst, takže se okamžitě vyhýluje, mezi tím umírají supporti, umřela ta Death Pro 5, ta nemá buyback. Umírá tam i ten Sven, který bez BKB jenom těžko tam něco udělá, potřebuje knípnout tu Windu, to se mu povedlo. Ta se objeví za chvilku s Aegisem zpátky, teď je tam ta pila, která se pokusí ještě zachránit toho Svena, blinknul do záru, takže Sven neumře. Mezi tím, co pila se pokusí tam ještě něco pohantit, ale problém zůstává, oni jsou tam proti těm pesky hrdinům šíleně mobilním, který můžou portit, můžou popovat Windrun a blinkovat jim po bázi. Sven se teď postaral o toho Furiona, že so much for pesky heroes, problém je, že jejich trůn má 400 životů, oni nemají glyf, tahle hra se jim pomaličku zavírá, protože jak chceš bez glyfu ubránit trůn, který má 400 životů proti Furionovi, Spectre, Enchantressce a Vindě. A Mega Creepům. Furion už dokonce koupil Silver Edge, takže... Ale myslím, že si z toho všimnul, oni mají Mega Creepy. Jo, no, nevšimnul, ale... I kdyby je neměli, tak si myslím, že je víceméně hotovo, jako tam, kolik jim zbývá, 4,5 minuty, jako 4,5 minuty by jim rozhodně Melouni nedali na to, aby se vyléčil ten trůn a bez toho glyfu oni to rozmlátí instantně, bez ohledu na to, co Fekety budou dělat, takže jako, ano, je příjemný to určitě ukončit s těma mega creepama, ale jestli jste si v téhle hře vsadili na Fekete, tak se obávám, že vaše tatranky budou zmařeny. Ne, nebudou, protože si je vezme někdo jiný. Tatranky nikdy nejsou zmařeny. Přesně tak, ty nikdy nepropadnou. A je tam už úško ze strany Melou. OK. Mm-hmm. Ona tam jenom portla. Takhle nějak jsme si to představovali. Ale... Dobrá hra na úvod našeho dnešního streamu. Musím říct, že jsem byl velice příjemně překvapený výkonem obou týmů, protože oba do toho šli s nějakou strategií, oba perfektně exekuovali
A udělali to napínavý pro diváky, ta hra byla chvílema nahoru dolů, myslím si, že to oba týmy ukázali v dobrém světle. A naše diváky to jenom navnadí na naše další hry. Protože teď nechci nějak podhrabávat ty týmy, tady už spousta týmů, nebo takhle, ne, no dobře, to slovo spousta je možná přehnaný, ale už jsme tady viděli pár upsetů v tomhle tom turnaji, už jsme tady viděli pár velkých zvratů a tohleto měl být jakoby zápas těch papírově slabších týmů, který se ukázali ve velice dobrém světle, takže jako musím říct, že bych nechtěl v tuhle chvíli tady zápasit o život. Jo, tady probíhá nějaká komunikace. Nechtěl bych tady zápasit o život s takovýhlema týmama, který jsou takhle monstrózně přemotivovaný. Opravte mě někdo, jestli se mýlím. Byla tohle BO1 nebo BO3? Tohle byla BO1, to znamená, že my se bohužel loučíme s týmem Fekete Cowboys a znamená to, že dvojitý Melouni si prodloužili svůj život, postupujou do, co to je, semifinále loser bracketu. Semifinále loser bracketu, kde teda oni budou čekat ještě na svého soupeře, který ho neznají. Kolik her je dělí eventuálně od finále? Jedna BO1, druhá BO1, jedna BO3, takže minimálně 4 hry by ještě museli vyhrát, aby se dostali do grand finále. Pojitý Melouni.